Dobrý den, milí diváci. Začíná magazín ze Slovácka. Vítám vás u jeho sledování. Starostové z Jihomoravského a Zlínského kraje žádají státní správu, aby urychlila přípravu stavby dálnice D55. Vadí jim hustý provoz, který vede přímo přes obce, a chtějí dosáhnout hlavně vybudování plánovaných obchvatů. Dálnice, která by spojila Břeclav, Hodonín a Uherské Hradiště se Zlínem, Přerovem a Otrokovicemi, je zatím nenaplněným snem už dvou generací motoristů. Mluví se o ní 30 let. Severojižní spojka na východě České republiky protíná řadu měst, kde způsobuje dopravní komplikace, znečištění a především nehody, včetně smrtelných. Mnohým lidem už dochází trpělivost. Naše sdružení iniciovalo petici na konci minulého roku. Shromáždili jsme asi 15 000 podpisů, tedy i podpisů této jižní části Moravy od Veselí nad Moravou až právě přes Strážnici Hodonín, Břeclav. Byla jsem při odevzdání petice, kterou se sepisovali občané, a odevzdávala se v Senátu, takže bude projednána v petičním výboru. Starostové z Jihomoravského a Zlínského kraje na společném jednání ve Strážnici sepsali prohlášení, které vyzývá státní orgány, aby urychlili přípravy stavby. Nejde jim přitom ani tak o samotnou dálnici, jako o obchvaty jejich měst a obcí. Co se týká jako silnice 155 v současném stavu, tak se dá říci, že po té silnici projede denně 10 000 vozidel. Takže ta frekvence v rámci toho města v délce asi 4 km je docela značná. Vzhledem k tomu, že velký obchvat Hodonína je v podstatě, bych řekl, když to řeknu slušně, v nedohlednu, já si myslím, že tady ta dálnice pomůže Hodonínu, hlavně že přes Hodonín se nám nepořídí kamiony, které v současné době přes Hodonín jezdí na ten holický přechod. Mnohem dál je v přípravách Zlínský kraj, pro který je to jedna ze dvou nejdůležitějších komunikací. Minimálně tři úseky, které vedou od Otrokovic přes Napajedla směrem na Moravský Písek, jsou v pokročilém stádiu přípravy. Podle ŘSD Zlínského kraje, které má budování silnice na starosti, by se mohlo stavět od roku 2019 do roku 2025. Mnozí starostové jsou ale k tomuto termínu skeptičtí. Největší problém způsobuje už léta území Bzenecké Důbravy, kde žije řada chráněných živočichů. Radnice ve Starém Městě i v letošním roce podpoří celou řadu aktivit a činnost spolků. Ty pocítí nejen finanční podporu. Město navíc chystá ocenění dobrovolných pracovníků, kteří působí například v oblasti folkloru nebo sportu. Rada města připravila pro zastupitelstvo programové dotace. Vyhlášené byly tři oblasti. Jedná se o sport a pohybové aktivity, kulturu a cestovní ruch, životní prostředí, sociální služby a individuální dotace. Město jaksi poskytlo finanční prostředky ve výši 1 750 000 korun, s tím, že 750 000 korun získala farnost Staré Město a ten 1 000 000 korun byl postupně rozdělen podle těch jednotlivých žadatelů. Město každoročně podporuje folklorní soubor, šachisty nebo volejbalisty. Letos však navíc poskytlo peníze na celou řadu aktivit a služeb v oblasti individuálních dotací. Jednak jsme poskytli pahopu, paliativní péči Kunovskému, letos jsme poskytli finanční prostředky a také na pořízení videa Slovácký gen, který organizuje Aleš Durďák, s tím, že by se měl natočit gen tady s naším rodákem Jiřím Pavlicou. Radnice má navíc vyčleněný 1 milion korun na činnost spolku, který poplyne například na zajištění nájmu, pořízení nových dresů nebo krojů. V druhém kole myslí i na organizaci sportovních nebo kulturních akcí, které chce podpořit 500 000. Finanční prostředky jsou jedna věc, ty jsou nesmírně důležité. Na druhé straně, aby jsme ocenili to obrovské množství lidí, kteří pracují v těch spolcích. Radnice proto letos vyhlásí nejen cenu města, ale vůbec poprvé také ocení dobrovolné pracovníky, kteří působí v jednotlivých spolcích. Desítky dobrovolníků se zapojili do úklidu Kunovic. V rámci projektu Uklidme Česko se sešli nejen studenti Univerzity Tomáše Bati, ale také obyvatelé města, včetně starostky Ivany Majíčkové.
Obrovské odhodlání předvedli všichni, kteří se v pondělí účastnili celorepublikového projektu Uklidme Česko. Skupinka dobrovolníků se rozhodla pomoci krajině v okolí Kunovic. Vyzbrojeni pytli na odpadky a rukavicemi se vrhli na nelehký úkol. Vyhlásili jsme to po firmách, město to vydalo taky mezi své zaměstnance, univerzita to taky rovněž sdílela, vytvořili jsme i na Facebooku událost, vyvěsili plakáty, napsali kontakty a našlo se opravdu hodně dobrovolníků, je nás tady kolem 20 až 30 lidí. Všichni přítomní se zapojili do akce úplně poprvé. Za pouhé 2 hodiny práce nazbírali dodávku plnou odpadu, včetně vozíku, který zaplnilo několik pneumatik. Co mě nejvíc těší, je, že je tady čím dál větší množství mladých lidí, kteří tady sbírají a zapojí se do toho a že ta osvěta je na tom lépe, než jak to bylo v minulosti. Ruku k dílu přiložila také starostka města Ivana Majíčková. Jak sama říká, nejdůležitější je jít příkladem. Už Marie Terezie říkala, že kdyby si každý z nás uklidil před vlastním prahem, byl by celý svět čistý. A já to taky tak říkám, kdyby si každý po sobě uklidil, tak by bylo čisto. Někteří přišli udělat dobrý skutek, někomu šlo o čistou přírodu nebo o bezpečí dětí. Ať už byl motiv jakýkoliv, bez těch, kteří přišli, by nebylo možné akci zrealizovat. Do Nivnice se sjeli turisté z téměř všech koutů České republiky. Turistický oddíl mládeže tam pořádal už tradiční pochod. Vandrácká padesátka přes Bílé Karpaty se letos vydařila. Přispělo tomu také slunné počasí, které vytáhlo lidi ven. Rekord z minulého roku ale překonán nebyl. Na jednotlivé trasy se letos vydalo 1127 účastníků. Trasy jsou stejné, ty tři základní, to znamená 20, 35 a 50 km, jsou v podstatě od prvního ročníku. Pak přibyla 640, ale tu moc účastníků nechodí a máme 2 cyklotrasy 50 a 65 km. A ty jsou posledních asi 5-6 let. Nejvíce turistů si zpravidla volí 20-kilometrovou trasu, kterou ujdou i děti nebo psi. Ty majitelé berou na pochod zpravidla také. Mezi účastníky byl letos podruhé i Karel Zicha, který trasu zdolal na kole. Letos jsem se nějak nepřipravil, je to moje druhá výšťka, ale je to počasí nám přeje, takže se těšíme. Jedeme s kamarády tady z Luhačovic, takže těšíme se na výlet. Mezi účastníky byli také členové kinologického klubu z Uherského Brodu, pro které byla procházka nejen relax. Rozhodli jsme se využít tady této vandrácké padesátky na to, abychom si v praxi vyzkoušeli to, co se učíme na cvičáku, aby naši psi byli ovladatelní, poslušní, reagovali na nás tak, jak my si to představujeme. Vandrácká padesátka přilákala do Nivnice turisty z celé České republiky. Jeden z účastníků přijel až z Karlových Varů a nejstaršímu bylo 78 let. Nechyběli ani místní, kterých bylo téměř 400. V prostorách výstavního sálu Městského muzea ve Strážnici se sešli obdivovatelé díla Petra Pavliňáka. Ten v rodném městě pokřtil novou knihu a představil výtvarné a fotografické práce. Historik umění, fotograf, malíř a galerista Petr Pavliňák se proslavil jako talentovaný výtvarník a grafik. Během své kariéry měl příležitost spolupracovat s nejvýznamnějšími českými umělci, mimo jiné ve výtvarném centru Chagall v Ostravě, které založil. Do rodné Strážnice přivezl ukázat nejen své výtvarné práce, ale také knižní prvotinu, mapující výtvarnou kulturu Strážnice a jejího okolí. Kniha Strážnice a výtvarné umění vznikla na základě mého osobního vztahu ke Strážnici jako rodákovi a jsem pořád propojen onou pomyslnou pupeční šňůrou se svým rodným městem, tak jsem dlouhou dobu mapoval, připravoval a vlastně dnes ji budeme křtít. Kniha pojednává o všech oblastech výtvarného umění, tedy o architektuře, malířství, sochařství, ale i lidových výtvarných projevech, o uměleckých řemeslech. Díky zajímavým kontaktům, které zdejší umělci budovali, do Strážnice často zavítali významní umělci nejen z Prahy, ale také z Paříže. Tyto návštěvy se staly možností výměny informací a přenášení uměleckých vlivů. Ten vývoj výtvarného umění nemůžeme v žádné oblasti chápat ani teda na Slovácku, ani v samotné Strážnici izolovaně od ostatních vlivů. A právě Rodenova návštěva díky kontaktům Zdenky Braunerova, ale především Joži Úprky, který
měl nesmírný vliv na rozvoj výtvarného umění, tak díky těmto lidem tu přijížděli známí a významní autoři. Koncepce výstavy se orientuje na krajinomalbu z okolí Strážnice. K vidění jsou taky autorovi oblíbené fotografie z Benátek. Diváci přivítali bouřlivým potleskem folklorní soubor Hradišťan, který v Ostrožské Nové Vsi vystoupil po několika letech. Publiku představil hudebně taneční pořad O slunovratu. Na pódiu společenského sálu v Ostrožské Nové Vsi se vůbec poprvé představil Hradišťan v čele s Jiřím Pavlicou. Večer patřil hudebně tanečnímu pásmu nesoucí název O slunovratu. Ten název O slunovratu v sobě nese taková zastavení jaro, léto, podzim, zima. A to nejenom v roce, jednom roce, ale v celém životě. Takže to je taková, myslím, příležitost dneska tady v Nové Vsi se nad tím zamyslet. Hudebně taneční pásmo vzniklo na motivy básní Jana Skácela a lidové poezie. Taneční choreografie vzešla z nápadů Ladislavy Košíkové. S Laďkou Košíkovou spolupracujeme, to snad ani nesmím říct, jsou to desetiletí. Takže tento program, který vznikl v roce 1998, vlastně měl několik předchůdců těch programů a každý z nich byl nějak tematicky vymezený. V 90. letech plní po revolučního nadšení dělali nový program a premiéru každý rok. V současnosti ale se silami nakládají opatrně. Přesto Jiří Pavlica s Hradišťanem připravuje celou řadu nových věcí. Letos plánuju spolupráci s jednou vynikající varhanicí a zpěvačkou z Prahy, ale abych nepředbíhal a neprozrazoval a nezakřiknul, takže neřeknu, co to bude. Další spolupráce uzrává také s operní pěvkyní Dagmar Peckovou, s kterou odehráli 3 koncerty. Podle Jiřího Pavlici je plánů nespočet, ale každý nápad má svůj čas. To už byla poslední zpráva ze Slovácka. Přeji vám hezký zbytek dne a na viděnou se těším zase příště.